Ahoj diváci kanálu Cybernauts, mám tady pro vás takový challenge, protože sami nejsme schopni něco takového udělat. Od toho jste tady vy, naši diváci. Vy nás sledujete a hodnotíte. Co tedy po vás chceme? Pamatujete si naše videa? Pamatujete si, u kterých jste se nejvíce nasmáli? Fajn, ukažte nám to, skočte na naši Facebook stránku nebo nám pošlete soukromou zprávu na účet Cybernauts a posílejte nám videa a časy nejlepších hlášek, momentů a failů, které se vám nejvíc líbily, u kterých jste se nejvíc nasmáli nebo které jsme nejvíc sfailili. Za odměnu uvidíte dohromady tak nářezový sestřih, jak ještě nikdy. Jak nám poslat odkaz na nějakou hlášku nebo video? Stačí si video pustit, kliknout na toto tlačítko, zaškrtnout toto, napsat čas a poslat tento odkaz. Je to jednoduché. Připomínám, neposílejte to do komentářů pod toto video, posílejte to na Facebook stránku pod status do komentářů nebo do soukromých zpráv našeho účtu. Pokud máte videí a momentů více, dejte to všechno do jednoho komentáře nebo zprávy, ať nejsme pak celý od spamu. Díky moc!